Tohle je schovka na střední škole, kde učí moje mamka. A zároveň se tady dneska budeme schovávat. Do komentářů napiš, kam by si se schoval ty, no a kde si máme zahrát schovku příště. 3, 2, 1, teď. Kam, pick-up do stovky. A jdu se všichni schovávat, jsem zvědavej. Kubo. Ne, nejde. Tam, kam jdu já, tam nikdo nemůže, protože já mám klíč. A kam půjdu? Kasem půjdu třeba. Víš, jenom se. Kamo. Jsem nějaký úplně zakázaný čas v té škole. Nějak zajímavost, já jsem tady na té škole, jinak učí mamka. A zároveň jsem tady učil i já 2 měsíce angličtinu. Je to střední škola, takže... Částečný učitel není problém, jestli někdo chtěl doučování. Není problém. 8, 49, 56, 7... Nemám kam schovat. Čekat? Ne, už nikam jinam. Ale ještě tak třeba 20 a jdu. Dámy a pánové, nacházíme se dnešní. Počkejte, pojďme se. Protože tady jsou ještě krizečky. A... Klidně nám napište i do komentářů, kde byste chtěli nějakou další schovku, kde bychom se měli schovat. Já mám teďka 97, 98, 99, 100. Takže jdeme. Jdeme hledat a jdeme se podívat, kdo kde je. Kde se? To je hotovo. Jo no. Ty piče, co to je, hej. What the fuck. To je moc chytrý, jde bryč. Hola, jsi největší vrát. Novák, ty vypadni k tabuli a nedostaneš 5. Blbče. Někdo tam. Slyším, že se někdo blíží. Hrát si, aby mě našli kopry. Nic, ty vole. Co tady? No. Mě rád, kdybych našla nějaký obleč. Kdyby se mohla zamaskovat. Slyšel jsi to? Jdem do tělocvičny se podívat, že jo? Tady tam někdo bude. Ty se tě nevidím, ne? Něco slyšel smích. Jo. Našli Járu, chtěl cvičit. Já jsem první, jo. Já jsem
to vůbec neviděl. Zase, kámo. Kámo, ty furt prohráváš v téhle hře. Kolik máš minut tam? Pět. To jsem byl úplně ránec, ránec místě. Jsem potkal tvýho bráku, že to zase už máš cíl. Takže zatím to vypadá, lidičky, že jsme asi úplně v suchu. Takže dáme a pánové, mě právě jak chytl. Se vystřídali? Znamená to to, že můžu mu pomoct, ale zase na druhou stranu můžu se na něj taky pěkně vysvět. Nikdo není, já se chci podívat i tady. Teď jsme se zasmáli. No tak to ani hovno, vole. Jako to byla kapka tla. Teďka na schodech je hra s někým. Ale jde na mě, jestli vás pustím nebo ne. On tě lomí! Ale na mě, protože to byl Fígl. Vy jste na mě nastražili druhou spojku. Já rád ti chtěl podělat, veď? Jak chtěl podělat, já se vám řekl, že vás pustím. Ale viděla, kde seš. Ty jsi viděla tamhle? Šel jsi okolo mě. Mám fakt jo? Jo. A kde jsi byla? Schovaná tam v té toho pana učitele. Jak to tady neznám, tak nevím. Kamu, už nikoho nám asi našlo. Tamhle segra. Na záchodě. Tam jsem jí viděl. Pojď. Je to si ty, jo? Do prdele, já myslel, že to byla Barča. Ne. Neudělal jsi to. Segra, Peťa a Kuba. Jako vážně? Kamo, to je... To je proti regulím, vole. Jak to? Ty nemáš dělat, že natáčíš v tom případě, protože já si myslím, že hraješ. Ale teď každý si pak rozdělí a natáčí se, že jo? Takže jsi mě chytil. Jako, hele, Barču ani Péťu jsem ani jednou neviděl, Kubu jsem aspoň zahlíd. Tady jak jsou klíče, že to může být otevřený, ne? Můžu to odemknout?
Ale my se mohli domluvit, mohli tam někoho zamknout. Jako jestli se zamkl někdo, je tam zamklý, tak cením. Já ho nenechám, ať si to vyžere. Kupy! Může. Musíme být jenom na hodním patře. Ale víš, že tohle povádí? Víš, že to je? Měl jsem ho dřív tady nebude kolik. Ne, po, já si dělám to. Tak kde jsou, to není možný, ne? Jsou tady na tom patře. Tady. Co mi dělal? Tady dochází kyslík. Tady se skolabuju. Peťulko, už tě máme, veď? Ty pičo. Kámo, tak kde může být, hej? Jakou? Řekni, jakou hlášku? Tak lidičky jsme v mostě. Tady na střední škole nějaký hezký. No ale předtím. A teď už není všeho zjištěno. Teď jo. Chci do prvý čistý. Měl by bych chtělo cvičně, takže jdem se tam podívat. Kámo, já jsem se sem už jednou díval, ale ty jsi tady nebyl, já jsem to fakt zvedal a ty jsi tady nebyl. Já potřebuji jídlo a pití, já jsem měl strašně moc času na přemýšlení tady. Jari, ty jsi mu pomohl, ne? Máme zase u první kolo, Kuba je vítěz, Libovej. A jelikož je Kuba vítěz, tak mamka hledá druhý kolo, co jsou jasný pravidla. Tak to prostě je. 3, 2, 1, počítám. Yes. Tak dostavky, jo? Koukejte! 15, zavřený oči, tak teď. 16, 17, 18... Dítě, jdem někam spolu, ne? Kam jdeš? A kam chceš jít? 34, 35, 36. Tyhle peněz, aha. Já jsem někam mezi ty stoly. Tady jo. Ne, to jsou moje. Tak jsem tady. Ne, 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 ne,
Stop, už jdu. Mám každou skrýš. Podle mě jsem v životě nikdo nebude tady do Tmolice. Tak já nenašel ty zvánce. To je slavé, to bude musíš vážně. Takže ty se schytáš. Ty jsi trapný, já nikam nejdu. Hej, pojď, budem se rád naučit. Začátky jsou těžké. Ale možná, že mám někde své špehy, kteří mě navedou. Pravidla jsou od toho, aby se měnila. A jestli se vám to nelíbí, tak jste mě neměli nechat hledat. Za tu minulou zhovku jsem to měla vyhrát. Ale jenom proto, že jsem hrála poctivě, tak jsem to nevyhrála. Takže všichni koukejte zpátky do komentářů. Juka měla vyhrát. Ať mám aspoň dobrý pocit. Tak děláme docházku dneska. Nováková Nikola. Štěkan Jakub. Tady. No zda nekudé. Včera je futbal? Dobrý den. Už ne. Už nehraju. A proč se nám stoupat, pane učitel? Tak se nám stoupat. To je pruda. Jak to vypadá tady? Tady by to bylo moc jednoduchý, to už bych měla první, jo. Tohle si schovám. Doufám, že uslyším dusot. Něco je, ale tohle by mělo být zamčený. To je divný. Byl to super chlapík, ten se činil. A ty se chováš takhle, podívej se. Ty myslíš, že se tady něco bude, no? Já nevím. S čím jsi tady roste? Popelář. A teď mě musíš pomoct. Hej, už jsem 7 minut, to je můj rektor. Nebo zkusíme to, že budeme tady celou dobu spolu. Podle mě to nenapadne. Tak, a teď musíme ale už nějak nastražit nějaký fígle. Takže... Já vím, že jsem šel brácha s Peťou. Mám tě, mám tě! Co? Jak jako nemožný? Baru? Ano? Jaký dveře? Nešahy na ty dveře.
Nikdo tam není. Peťo, Peťo, dělej, pojď sem. Aspoň, že mi Barča pomůže. Kam se ten smrad mohl schovat? Bez něj nechytla. Dobře, ale nechci se jako lepší schovku. Jo, tak jo. Dělej, Peťo, dělej. Utíkej, dělej, běž. Jo. Každý z vás to zdraně a zvedne kurva ruku. Ty lidi tam nachodili s tím, že já jdu do školy a ne podpíčeli do školy. Ale jinak tahle škola je mega hezká. Jako tahle, jo, jakože tahle ta... Byl tu někdo? Spolu jenom. Ne, to je dobrý. Myslím, že oni by práskli, kdyby tam někdo byl. OK, tady to není. Takže tady můj míček na chvilku. OK, 11 minut. Seňo. Čarovce, že mě nenahlasila. Kokosa, je to sranka. Totiž, když se schovají za sloup, tak je to... Prážovo, mámo. Ale ty... Kdo hledá? Ten najde. Se nemohlo spát, ne? Kdo hledá, ten najde. Tak tohle bylo dobrý. Ještě nám chybí práža dva, no. A vy jste neslyšeli kroky? Slyším kroky, ale někdo bude muset dolů. Největší problém je, že už musím dolů, že? Meanwhile. A ty jsi druhý na mistrovství světa, ministr golfu. Jestli je chytrej, tak se schoval za sloup. Mohl klidně přeběhnout do toho kabinetu, ale to mohl přeběhnout do sehle. Takže, doufám, že mě najít. Mám pocit, že mě najít. Ale fakt doufám, že mě najít. 10 seconds later. Čau, bráško. Čau. Mám tě, jsi hledá? Jo, já jsem hledaná. Teda hledaná, hledající. Takže jsem prohrál. Ale ještě to dělal ruky. Nemůžem ho najít nikde. Pusti. Já ho nepustíš. Já ho nepustíš. Dobře. Navíc, já už jsem tady nepuštění, mám to pak vynala. OK. Zase budu muset být svéč. Ty pusti, ty akce! Nejhorší sexuální pozice. Pro mě nejhorší sexuální pozice ta, ve které vždycky vidím Járu, protože on je vždycky hrozně ničí, poplivé a
To vůbec jako není můj styl. Kdo pak tam je? Já se jmenuji Ester. Máš nějakou skrytou dovednost nebo talent? Já právě když si prdnu a rychle si k tomu čuchnu, tak dokážu říct, jak kdo má zítra svátek. Ahoj. Čau. Ahoj. Co mě zdraví, Bobče? Já už jdu. Povstávání není pro mě. Jenom ještě dvojka, to já klidně pochtil. Bylo úžasné.